Krásný energický den. Dnes to bude příběh energetiky 20-letého chytrého domu, tak jak se postupně vyvíjel. Před 25 lety jsme se rozhodli, že se přestěhujeme z panelového bytu a začali jsme společně s architektem vymýšlet náš dům. Tehdy jsem vůbec netušil, kam půjdou jednotlivé technologie, ale věděl jsem, že bych chtěl mít takový dům, abych vždycky ty dobré a kvalitní a současné technologie mohl využívat. A tak vznikl koncept, nevíme, co přijde, nevíme, kterým směrem ty cestičky se budou ubírat, ale chceme mít dům udělaný tak, abychom ho vždycky mohli trošku změnit, aby jsme mohli být in. A tohle je náš první počin. Říkali jsme si, že nechceme úplně od začátku topit elektřinou, že nechceme úplně od začátku topit plynem, že chceme být tak trošku alternativní. Takže tohle je náš první kotel na dřevo. Uvažovali jsme o tom, že to bude kotel na štěpku, ale se štěpkou byly trošku problémy. Štěpka klembuje a potřebuje příliš mnoho obsluhy. Tak jsme si pořídili tento kotel. Bohužel jsem záhy zjistil, že i k tomu, abych v tomto kotli topil, potřebuju nějaké ruce, které to budou dělat, a moje to být nemohly, protože byly jinde. Jednu sezónu ten kotel obsluhoval můj syn. Syn si tímto způsobem vydělával na svůj první počítač. Zhruba v polovině topné sezóny mě řekl, že už má vyděláno, <laughs> takže jsme potom museli nakonec přejít na ten plyn. Plynové kotle byly původně umístěny tady na stěně. Byly dva. Každý měl asi 25 nebo 30 kW. Nebyly to turbokotle, nebyly to kondenzační kotle, protože před 25 lety to bylo i finančně trošku něco jiného. Přežili asi 15 let. A potom jsme je vyměnili za jeden jediný kotel, který už je kondenzační, který už je turbo, ale, jak vidíte, je vypnutý. K tomu se dostaneme za chvíli. Veškeré zdroje tepla, se kterým jsem počítal do, toho, do tohoto domu, končily v akumulačních nádobách, dvakrát tisíc litrů. A z těchto akumulačních nádob potom si teplo brali jednotlivé tepelné okruhy. Ať už se jednalo o vodu v bazénu, nebo o dohřívání vzduchu, ať už se jednalo o podlahové topení, nebo o radiátory. Automat si namíchal správnou teplotu vody, která potom šla do patřičného okruhu, no a zpátečkou zpět do akumulačních nádrží. A tady se dostáváme do letošního a minulého roku. Respektive, tohle je ještě ta stará historická část. Jsou tady dvě bečky které jsem neodkrýval kvůli tomuto natáčení, ale potřebuji sem namontovat další technologii, potřebuji sem namontovat nová čidla, aby mě tu stávající technologii mohl počítač řídit a nemusel jsem to dělat já. Primární bečka má v sobě výměník, který dříve tu bečku nahříval i termickými soláry. A z této bečky se odebírá teplá voda, a pokud je té teplé vody příliš, tak se přepouští z primáru do sekundární bečky, a může se vyměňovat zpátky. Tady ten princip funguje velice dobře, ale v zásadě málo kdy jsem ho potřeboval. I ta původní myšlenka byla založena na tom, že když začnu topit v tom velkém dřevěném. V tom kotli na dřevo, tak toho tepla bude příliš. Odložím si ho do jedné bečky a pokud by toho tepla bylo ještě víc, tak se přepustí i do sekundární nádrže. A dvakrát tisíc litrů, to je dostatečné množství tepla, že by ten dům mohl dva nebo i tři dny vydržet, aniž bych nemusel topit. Ukázalo se, že je to pravda, až na to, že toto topení je přece jenom poněkud náročnější na manuální práci. Jak dobašla, přišli na střechu, Osm panelů po dvou metrech čtverečních na termální vytápění. Tohle teplo potom šlo tady do té primární bečky, kde je dole vynutí měděné a stratifikační kužel, který způsobuje, že ta teplá voda pěkně prostředkem té bečky doteče až nahoru, vytlačí tu studenou. A nahoře je potom další spirála která předehřívá teplou vodu. Takže se člověk nemusí příliš obávat nějaké legionely a tak podobně. A odebírám odsud buď to teplou užitkovou vodu, anebo odebírám přímo tu vodu do jednotlivých systémů, do radiátoru, do podlahového vytápění, případně ji míchám do vytápění bazénového prostoru, které se děje přes vzduchotechniku. V letošním roce, poté, co jsem nainstaloval druhou solární elektrárnu, tak jsem nechal nainstalovat i tepelné čerpadlo. Vzhledem okolností jsem se rozhodl pro firmu IVT, protože jsem z předchozích měření zjistil, že těch 15 až 17 kW výkonu by nám mělo stačit. A skutečně se ukázalo, přes to léto jsme naprosto soběstační a teď přes zimu také jedeme jenom přes tepelné čerpadlo a zatím je to OK. Ale s tím, že jsem, toto je vnitřní jednotka, a venkovní jednotku, kterou si za chvíli možná ukážeme, tu jsem napojil na sklepní prostory, kde je hromada přístrojů, které mají nějaké zbytkové odpadní teplo. A abych toto teplo nějakým způsobem využil, tak si ho vysává ze sklepa ta venkovní jednotka protože ale je tady málo vzduchu, tak musím nějakým způsobem ten vzduch do toho sklepa dodávat. Je to trošku amatérské řešení, ale využil jsem z hodou okolností toho, že jsem se kdysi rozhodl, že budu mít takzvané pasivní, pasivní klimatizaci, pasivní chlazení toho domu. A to pasivní chlazení se, se stává z toho, že mám venku na zahradě tři roury asi 200 mm tlusté a zhruba 100 metrů dlouhé, tedy každou z nich. A tyto roury dodávají v létě teplo, respektive vzduch, který se vychladí. A teď v zimě stejným způsobem a tady zatím velmi e, neprofesionálním způsobem dodávají vzduch do tohoto sklepa, ten venkovní vzduch teď v zimě se jde do země, předehřívá se ve třech trubkách, průměr 200 mm, které vedou až tamhle k tomu potůčku, tam se to zatáčí. A tudy, jak je ta zimní zahrada, tak tam to vchází do domu a potom pod obývákem do technické místnosti dolů do sklepa. V létě to používáme na klimatizaci a teď v zimě na předehřívání vzduchu, který teď je venku nula a jak jsme se před chvílí podívali a za chvilku ještě podíváme, tak ten vzduch, který z toho jde ven, má necelých 14 stupňů. Při těch, řekněme, 2000 kubíků už to má nějaký energetický přínos. Mohu si to nastavit od 2 až do 6000 kubíků za hodinu. Tenhle ten vzduch má momentálně... 13,6 stupňů C a venku je 0. A už je minus 1. No, a tento vzduch tady vymije veškeré ty e, odpadní tepla, které generují všechny tyhle ty moje přístroje a hračky. A následně jdou až do třetí místnosti, kde si nasává venkovní jednotka. Teplného čerpadla přes něco, čemu se ve stavebnictví říká anglický dvorek. Ten anglický dvorek je tady za tímto oknem. Je to do značné míry pokus, protože to tepelné čerpadlo mám nainstalované teprve od letošního července nebo srpna. Ale tím, že můžu tady do sklepa foukat vzduch zvenku, který se předehřeje tím, jak jde pod zemí, a následně se ještě i dohřeje v těchto tří sklepních místnostech, tak vlastně má kolem 18 stupňů, když si ho potom bere ta venkovní jednotka tepelného čerpadla. Takže bez tohodle toho v úvozovkách pokusu, který se ale e, zatím osvědčuje, tak by tepelný čerpadlo pracovalo s venkovním vzduchem, který má minus jeden stupeň. A možná by tento vzduch ochladilo na minus pět nebo na minus 10, ale účinnost by byla no maximálně dva. Zatímco když si nyní vezme odsud ze sklepa vzduch, tisíce kubíků vzduchu denně, který bude mít teplotu 17-18 stupňů, tak účinnost toho čerpadla bude 1 ku 4, možná i 4,5. Ale i kdyby to bylo jenom 1 ku tři a půl, tak efektivita získávání toho tepla je výrazně, výrazně vyšší. Celý tenhle ten systém potom zastřešuje idea fotovoltaické elektrárny. Teď v zimě nemůžu počítat s elektřinou, kterou si sám vyrobím, protože letošní zima přišla na konci listopadu a bůh ví, kdy odejde a venku je 15-20 cm sněhu. Takže teď momentálně skutečně moje dvě fotovoltaické elektrárny, každá po 10 kW, nevyrobí vůbec nic. Ale i tak je celková spotřeba, kterou beru ze sítě, relativně nízká. A jakmile roztaje sníh, už příští týden má přijít obleva, anebo dočkám do března, tak kompletně veškerá elektřina, kterou si vyrobím a kterou budu potřebovat na výrobu tepla, tak půjde přes tepelné čerpadlo, půjde do zásobníku, z nich potom můžu vyhřívat bazén, vyhřívat dům a tu elektřinu si vyrobím sám. Nemusím s ní chodit na trh, nemusím jo, nevyužívat, ale tímhle způsobem využiju daleko víc energii, která je v té elektřině uložená. Před chvílí jsme stáli u toho kotle na dřevo a to byl prvopočátek toho, těch tepelných technologií, kterou jsem do našeho domu zaintegroval. A jenom dva metry vedle stojí to, čím se bavím poslední dva roky. Jsou to dvě fotovoltaické elektrárny. Ta první je tady asi roka půl. Využívám toho, že mohou obě dvě tyto fotovoltaiky spolu komunikovat datově. K té první jsem záhy dokoupil asi 20-22 kWh. Úložiště bateriové. No a potom, když jsem v minulém roce spouštěl i tu druhou elektrárnu, tak už jsem ani na moment nepochyboval o tom, že musím posílit bateriové úložiště. Takže momentálně tady mám 8 článků od firmy Solax, které mají dohromady necelých 45 kWh. A při poněkud větší rozežranosti našeho domu, je to to, co nás v podstatě od března do konce října spolehlivě nakrmí, co se týče elektřiny. Běžně v průběhu pěkného dne vyrobím 150 až 200 kWh elektřiny. Z toho se nejdřív dobí baterky, respektive nejdřív se pokryje spotřeba domu, potom se pokryjí baterky, a zbytek se prodává do sítě. Není to příliš chytré řešení, ale na trhu se už začínají objevovat jak firmy, tak technologie, které umí s průběhem nabíjení pracovat velmi inteligentně. Pracují i s předpovědí počasí, takže má být pěkně. Tak na začátku dne, když jsou baterky již téměř vybité, tak nenabíjí baterky ale uspokojují potřeby domu a zbytek se prodává za trošku lepší cenu. A potom v průběhu 11. 12. hodiny, když už je cena na spotu někde v úrovni koruny, koruny 50, tak potom se dobíjí baterky. Tento systém hodlám rozšířit i o to, že bych inteligentním způsobem dobíjel malé elektroautíčko, které máme venku. Zatím je to tak, že když je strčený do zásuvky, tak se prostě dobíjí a tváří se to jako běžná potřeba domu. Když už jsem zmínil to malé autíčko, je to nejoblíbenější auto našeho malého vozového parku. A vždycky ten, kdo jde první z domu, tak si vezme právě toho malého Fiatka 500. Koupili jsme ho v Kalifornii před asi 6, no dneska už to bude spíš 7 let a nechali jsme si ho dovést, respektive koupili jsme ho od firmy, která se tímto zabývala. Ta cena byla velmi příznivá, už tehdy to stálo asi 300-350 tisíc korun. Používáme ho už 6 let, tedy vlastně už je to devítileté auto, a máme velkou výhodu, že s ním jezdíme především takzvaně okolo Komína, tedy v Brně, ale do města si nedovedu představit nic lepšího. Za celých těch 6 let nepozoruju žádnou výraznou degradaci baterií. Pořád má to auto deklarovaný dojezd 150-160 km v létě. Což ale není úplně pravda. Řekněme, že 130 bude realita. No a v zimě je těch 130 zobrazených a řekněme, možná 90, možná 100 km za den by to zvládlo. A protože naše potřeby jsou jednou, dvakrát, třikrát zajet do města, což je těch řekněme 50, 70 km, tak jsme vždycky v pohodě. A i když zpátky musíme vyjet mírně do kopečka, tak jsme ještě nikdy nezůstali na holičkách. I co se týká servisních zásahů, tak se k tomu autu chováme velmi macežsky. A kromě toho, že teda mu musíme kupovat pneumatiky, protože zvlášť ze začátku jsme obtížně odolávali eh, tomu prožitku velkého zrychlení, tak ty pneumatiky poněkud trpěly. Ale jinak eh, je úžasný, že se do toho líje vlastně jenom voda do ostříkovačů. Dělal jsem si starost o brzdové destičky, ale. To se vůbec u elektroaut nemusí řešit, protože tam je většina brzdícího efektu převedena na rekuperaci. Takže i podle návodu k tomu autu jsou brzdové destičky potřeba zkontrolovat jednou za 80 000 kilometrů. A my jsme teď tím autem najeli jenom nějakých 70, takže ještě máme něco do foroty. Tady stojíme před taky jedním pokusem, který naštěstí skončil velmi dobře. Potřeboval jsem vyhřívat bazén, a po, protože je to vnitřní bazén, tak jsem zároveň taky potřeboval řešit vlhkost v tom bazénu. A protože jsem odmítal tam mít e, drahé odvlhčovací e, aparáty, které navíc měly příkon 5 kW každý, tak jsem to nakonec vyřešil větrací jednotkou českou od českého výrobce, která právě si bere vzduch zvenku, tedy v létě, zimě ho nepotřebuje, protože v zimě ten bazén využíváme jenom k sauně, takže čím chladnější, tím lepší. No a tahle tato jednotka cirkuluje vzduch v bazénu, bere si teplo ze zásobníku a dohřívá tento vzduch a tím vlastně vyhřívá bazén. A pokud ten vzduch je příliš vlhký, tak ho prohlásí za závadný. V této části je potom rekuperační jednotka, a ten vlhký vzduch se vyfukuje ven, kde ho potom ještě vedu pod chodníkem, tak je ten chodník vlastně vyhřívaný tím zbytkovým teplem. Nemusím se o něho až tak moc starat. Ze začátku jsme i v zimě používali bazén nahřátý na příjemnou teplotu, ale od toho jsme velice záhy upustili, protože daleko více než koupat se zimně v teplé vodě máme rádi saunu. Takže jsme Začali používat bazén tak, že ho nevyhříváme už od nějakého října. Bazénová teplota spadne na nějakých 12-14 stupňů. No a vlastně používáme to k ochlazování. Když se podíváte nahoru, tak tam vidíte součást vzduchotechniky, která vlastně odsud z těchto prostor bere vlhký vzduch. Ten vzduch se buď to jenom dohřeje, a nebo. Se dohřeje a přes rekuperaci odevzdá zbytkové teplo a vlhký vzduch odchází ven, jak jsem říkal, pod ten, pod ten chodník. No, a zpátky se tady ten vzduch vrací tady pod ty e, portály, trošku ofukuje e, ty skla, aby se nemlžili, ale aby taky cirkuloval ten vzduch přirozeným způsobem. Je to výborný stroj v tom smyslu, že za celých 20 let jsem ho jednou jedinkrát asi před třemi měsíci nechal servisovat. Jinak funguje spolehlivě a dobře. Dokonce možná bychom se mohli podívat dovnitř, i když úplně moc toho tam ne, ne, neuvidíme. Tady je dohřívání toho vzduchu, tady je filtrace, tady je dmychadlo, které ten vzduch honí dokola a tady dole to je ten křížový, ta křížová rekuperace, která vlastně zajistí, že teplo zůstane vevnitř a vlhkost s tím odpadním vzduchem odchází ven. Jednoduché, tiché a příkon celého tohoto stroje je nějakých 200-250 W. Žádných 5 kW v rámci odvlhčení bazénového prostoru. No a teď vám ještě ukážu taky nějaký trošku neúspěch. Když jsme s architektem probírali, že bychom rádi v domě měli krb, tak samozřejmě ta jeho funkce je především estetická. I když ta ekonomie se zvlášť v poslední době rozhodně nedá zanedbat. Takže jsem velice rád, že jsme ten krb zařadili. Jistým způsobem nám odděluje kuchyňský kout, řekněme, od obytného prostoru. A i tady jsem se pokusil udělat takovou e, fyzikální záležitost, že tato část stěny je vyzděná z plných cihel a je příjemně teplá po té, co se zatopí v krbu a zůstane teplá skoro do druhého dne. Takže e, nejsou to klasické kachlové kamna, ale částečně tu funkci také mají. No, to se ovšem nedá říct o druhé stěně. Přečetl jsem si před těmi 25 lety, že existují způsoby, jak využít a akumulovat teplo. Říká se tomu trombeho stěna a ten pokus o moji trombeho stěnu je tady. Je to stěna, která odděluje obývací prostor od zimní zahrady. A protože zimní zahrada má velké prosklení, tak Moje představa byla, že tato stěna, která je také z plných cihel, bude do sebe akumulovat teplo. V této trombeho stěně jsou zapracované trubky, jejíž význam měl být ten, že v této stěně měl cirkulovat teplý vzduch ze zimní zahrady, ukládat toto teplo do tohoto masivu a následně sálat na druhou stranu. E, sečteno, potrženo, tohle se prostě nepodařilo. Nefunguje to. Naštěstí e, nedošlo k velkým národohospodářským ztrátám, takže prostě ventilátory nejedou a teplo se tam možná nějaké dostane, ale je to neznatelné, takže tohle se nepovedlo. Součástí toho, když jsme přemýšleli o našem domu, bylo velice specifické zacházení se světlem, e, protože moje paní žila delší dobu v Belgii, v Holandsku a já jsem tam za ní čas od času jezdil, tak jsem se zamiloval do různých světelných scén. A zjistil jsem, že nejlepší, co může jakémukoliv prostoru prospět, je detailní práce se světlem. Tedy ne jedno centrální světlo, které zaplácne celé okolí, ale mnoho malých světel, které se můžou různě používat a tím pádem dodávají tomu prostoru různou atmosféru. A abych s nimi takto mohl pracovat, a já jsem dopředu nevěděl, co chci, tak jsem se rozhodl využít e, systém, kterému se už tehdy říkalo chytrý dům. Je to EIB sběrnice Electronic Integrated Bus, která v té době byla ta jediná, nejlepší a úžasná. Používala se i pro velké e, bytové jednotky, pro velké domy, muzea a tak podobně, čili pro tenhle ten dům byla poněkud předimenzovaná. Ale bylo možné, a už i dokonce v té době e, jsme ji mohli doplnit tady o tuto směšně dnes vypadající vizualizační jednotku dotykovou, ve které si mohu přepínat různé funkce. A zároveň všude, kde vidíte něco, co vypadá jako vypínač, tak vypínače jsou napojené jenom na datové linky. Každý tlačítko na vypínači má přidělenou svoji adresu, vyšle do sběrnice svoji adresu a počítač, který je dole ve sklepě, tam se možná ještě za chvilku podíváme, tak ten tomuto kódu připíše patřičný makro. A tím se zjistí, co všechno to jedno zmáčknutí tlačítka má dělat. Ať už je to ovládání závěsu, ať je to různé světelné scény uvnitř domu nebo venku, ať je to nastavení teploty, nebo ať je to monitoring těch beček akumulačních, které máme dole, jaká teplota je nahoře uprostřed a dole bečky, tak se skýtá nekonečně možností a následných úprav, funkčních úprav, Té elektroinstalace. A to byla věc, která mě e, docela oslovila. Byla to další taková, jak se později ukázalo, trošku hračka, protože jsem ten dům ještě dalších 4-5 let vylepšoval. Ale jistý efekt to mělo, jak se říká, kdo si hraje nezlobí. Tak teď se ještě můžeme podívat dolů, jak tam vypadá jedna z těch asi čtyř rozvodných skříní. E, takovým Postraním efektem tohoto celého je například to, že v tom domě je natažených asi 12 kilometrů kabelu, což když mě ti elektrikáři řekli, tak jsem jim vážně nevěřil. Ale protože vlastně ke každým světlům vede speciální kabel a v vlastních vypínačích už se potom jenom těm vypínačům se přiřazují funkce nebo několik funkcí, tak je to pochopitelné. Každá sranda něco stojí. Tak tady se ještě na chvilku zastavíme u toho, co nazývám vypínačem. Tady je združený vypínač. Vypadá to, že na tom vypínači je asi pět nějakých tlačítek. Ve skutečnosti je jich tam 10, 15, 20, protože každé to tlačítko má dvě strany. Jednou stranou se to vypíná ta funkce, druhou stranou se zapíná a nebo taky mohu to zmáčknout na té straně dvakrát, a nebo to mohu zmáčknout jednou a chvíli podržet. A každému způsobu ovládání potom mohu přiřadit jinou funkci. Tady navíc vidíte, ne, vy to asi nebudete vidět, tady nahoře je malinké černé tlačítko, které když zmáčknu, tak mohu například nastavovat teplotu v té dané místnosti, nebo mohu nastavovat teplotu, když jsem doma, nebo když nejsem doma. No a tady v té spodní části potom je prostorový termostat, který mě ukazuje teplotu v tom daném prostoru. I po 20 letech ty vypínače vypadají docela dobře, i když bych je asi měl umít vlhkou hadrou. A tady stojíme před hlavní rozvaděcí skříní, je to jedna ze tří rozvaděčových skříní, kde je umístěný mozek tady toho domu. Je tady řada standardních jističů, ale zároveň je tady také množství EIB prvků, které sledují teplotu, které, ve kterých je program. Do nich potom chodí informace, když člověk zmáčkne nějaký vypínač, a tady se vybaví, přiřadí ke kódu toho vypínače to, co má následovat. Zasunout žaluzie, zvýšit teplotu vody v bazénu, rožnout nějakou světelnou scénu, nebo naopak jedním tlačítkem vypnout celý dům uvést ho do stavu nikdo doma, takže čas od času se někde něco rožne, zapne se kamerový systém, no prostě cokoliv, co zrovna člověk chce. Jedinou trošku nevýhodu tohoto systému je, že má těch 25 křížků. Takže technologicky je to z pohledu dneška už trošku zastaralá záležitost, ale tím, že na tento protokol je možné Připojit nové systémy, tak i s těmi si potom ten dům poradí. Takže i do budoucna budu se mít čím bavit. Děkuji Martinovi za to, že se podělil o příběh tohoto 20-letého chytrého domu, jak se postupně jako evolučně měnilo, tak pracuje s energiemi a ještě se to do budoucna vyvíjet bude, protože se vlastně posouvá z domu, který byl chytrý, ale analogový a postupně se přesune do toho, do toho digitálního světa, aby třeba na dálku měl aplikace, jak k té energetice ji může sledovat. Děkuji vám za dosledování dalšího videa. Jsem Jan Staněk a od roku 2019 se snažím inspirovat milion lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii. Budu moc rád za vaše otázky, názory a komentáře dole pod videem. Prosím pěkně, staňte se odběratelem tohoto kanálu, protože to je to základní, co můžete pro mne jako nezávislého autora udělat. A velké poděkování patří patronům, respektive podporovatelům odkaz máte dole pod videem, které už jsem inspiroval a stali se lidmi, kteří mě pravidelně podporují drobnými finančními částkami. Mějte krásný energický den.